Čus párce, já vás zdravím u nového videa a v dnešním videu jedeme opět na výlet a jedeme pro jednu takovou kaši, takový dárce. Není to nic nového, bude to přírůstek zase tady do rodiny Volváků na mé soukromé jako vrakoviště, skromné. A vede mě k tomu jedna jako taková věc, protože když jsem poptával polosy na toho benzína amerického, tak mi řekli 4 až 5 tisíc korun za obědvě teda, což se mi dávat nechtělo a naskytl se tam teda benzíňák XCčko za krásných 25 tisíc korun, jo. Takže se mi to zdálo lepší vzít teda celý to auto, než vzít jenom polosy za burko, jo. Někteří z vás psali v těch jako videích předtím pod komentáři, že se ze mě stává tvrdý bob, akorát teda s těma, se švéďákama, jo, ne s bavorákama, takže jako doufám, že to tak nedopadne, že nebudu mít celý dvorek jako těch Wolf. Naštěstí nemám žádný dvorek, takže ono je to jedno. Nicméně už se mi to tam hromadí a tohle to teda bude asi poslední Volvo, no. Už si jako klepou lidi na čelo, že jako jestli jsem normální nebo ne, no, ale prostě jinak to nejde, no, asi. Já nevím, prostě se tomu nějak propad, no, ani nevím jak. A je to dobrý, takže my se teďko samozřejmě v Praze, projedem doufám Prahu brzo, protože to tady zasekaný a snad teda to dopadne, no, protože by mi to pomohlo s těma polosama, nechtěl jsem kupovat nějaký druhý výrobky a tohle, myslím si, že jako bůra za dvě je tý, no, hele, jsem prostě kolonover tady v tom, takže radši koupím celý auto na díly. Klepe tam teda motor, ale to mě úplně netrápí, zase nějaký díly se z toho budou dát použít a tak, a ještě navíc potřebuji nějaký věci, navíc to má ksenony, to auto, takže uvidíme, jakým budou stavu teda, ale uvidí se, no, hele. Takže my jedem teda skrz Prahu, potom až nějak budu u toho, nebo třeba jestli to koupím, může se stát taky, že to nekoupím, tak si to ukážem, tak jo. Vodino, dáváš pozor. Dáváš pozor. Ježiši. Takže hoši, co si myslíte? Samozřejmě jsem to odvez, jo. Ještě jsem usmlouval cenu. Já vám sem hodím, když tak ten inzerát, jestli si ho ještě někde uložím. Nevím, kdy to budu stříhat. Původní cena byla 35, nakonec odjíždím s 20 tisícema, nebo respektive za 20 tisíc jsem ho koupil. Ten motor klepe, uvidíme, co s tím bude, myslím si, že, nebo takhle, moc těch šancí tomu nedávám, že by se to zachránilo, ale auto velice hezký, má to ksenony, člověče, takže na rozkuch velice dobrý. Krásný nárazník, hezký, s těma, no tady prostě klasika, odřený, ale tak to se dá řešit, to si pak ukáže v nějakém videu. Jinak blatníky neschnilý, jo, pěkný, tady ty dveře, ty, co jsem potřeboval, tak jsou tady lehce štrejknutý, ale to bude sleštit, to je zase na toho naftovýho. A jinak klasika, vyrvaný, prostě tohleto, takže to je prostě taková klasika, tady nějaký šrámy. Tadyhle, krásný, ještě k tomu jsou nějaký gumy, no hele, takovýhle věci, na liťákách originál Volvo, velká paráda, ale hlavně, ono, škeble nějaký nebo co, je, to je škoda tady, no. No, klasicky prostě Volvo, no, využívaný, takže to má tady po to, ale, nebo ty podsedáky, jakoby ty dětský, je, takže tohle je jako hustý. To jsem rád, že ta tady je, ne, že bych plánoval děcka teda v nejbližší době, ale uvidíme, jestli si to nechám nebo to prodám, tady to prej se to dobře prodává, takže uvidíme. Má to originál ty, tady ty koberečky všechny, a tady prostě sekance tohle, ale má to i ty sedačky, já s tím tady zamýšlím do toho mojeho nějaký věci. Tady je teda trhlá, ale možná by to třeba někdo jako přešel, to si myslím, že by šlo. No jinak výbava takhle, má toto lepší rádio, tu 803, sklápěcí zrcátka to má, jsem si ani nevšiml předtím. A jinak převodovka jako to řadilo dobře, akorát ten motor je prostě dead, no.
Takže tak, ovládání další, tady prostě, no, ty tapce, to je nic moc, no. No, hele, takže to je další volvák do sbírky, tak uvidíme, co s ním uděláme, já si myslím, že ho kuchnu, no. Takže, je, tak tady je praské, ale to půjde všechno udělat, to je škoda, to je velká škoda, protože je moc hezký ten nárazník, ježiši. A chybí tady tohle z toho, no, tak je, tak to moc hezký teda, no. Ale má aspoň tady ty kavry, no, ježiši, jo, protože já už vím, co mi chybí, co mi nechybí, no. Mana je to 4 kila, nebo kolik tam bylo, já teď nevím, nebo necelý 4 kila, no. Takže volvák další. Tak paní mi tady udělala ještě včera svačinku, takhle. Tak si dám, tady jsem si dal rychlý kafe, to až uvidí Tomáš, tak mě zabije. Že si dávám tady benzínkový, jako. A no hele, tady normálně je klasicky servisní knížka a zase je vyplněná, no takže to je nádherný, 373 Viking Car, je to napsaný teda takhle, ale hele, to je 6R, zase, já mám na to štěstí normálně, čeho jsem si teď všimnul, takže tuhle tu mlhovku potřebuji a ta je samozřejmě jeblá. To je velký unfal tohle, no. S tím se nedá nic dělat, sakra. No nic, já to tady jdu spořádat. Boďo, což tu uhlídáš? Samozřejmě. Hele, a víte, co je největší gól? To jsem neřekl té ceně, jak jsem byl pes toho rozjančený zase. Tak ten pán, co to prodával, tak ten inzerát byl napsaný v angličtině, takže jsem předpokládal, že to asi nebude česky mluvící člověk. Což teda pro mě jako není jako problém, tak nějak se jako domluvím. A tak jsem mu napsal v angličtině, takže jsme si psali v angličtině, všechno tohle, tamhle. Nějaký jako odborný názvy, to přiznávám, to prostě nevím, takže to tam jako rukama, nohama, já nevím, polsky, já nevím, no, prostě to tam zkoušíš všema možnýma způsobama, viď, Bedřichu? Dala by si tady to ústík? Nedala. No, a to jsem chtěl říct. Tím, jak prostě mlátil ten motor, to si pak ještě ukážem, tak říkám pánovi, že to prostě jako, že to jako není úplně dobrý, no a že teda, když bychom se dohodli na nějaký lepší ceně, tak bych si to vzal. No, odjelo to teda za 20, bylo inzerováno za 35, takže já z toho jako dedukuju, že prostě smlouvat mi jde líp, jako v angličtině než v češtině, protože to poslední jsem chtěl taky nějakou slovičku, protože se mi to úplně nepozdávalo. Vždycky, když jako já něco prodám, tak počítám s tím, že prostě nějakou slevu dám, když vím, že to jako není 100%, když je to 100%, tak slevu nedávám, jo, třeba. Ale když vím, že na tom něco je, nebo není to 100%, tak tu slevu vždycky jako dám. Viď, Boďo? No, takže tady to mě teda jako překvapilo a jsem rád, že jsem teda angličtinu nezapomněl, že jsme se domluvili a všechno proběhlo v pohodě. Mám radosti z Xenonu, ale ty já si tam dávat nebudu přece, teď mám ty americký světla. To jsou těžký věci tohle. No, hele, tak my si tady dojíme tohle, já se s Boďou tady rozdělím, jo, a... No, co máte dělat za... Nechce být natáčena.